Lidi, já vás vítám tady u dlouhého dalšího nového videa. Dlouho jsem nenatočil a dneska natočím takový spíš malý film. Je to o mašince Tomovi. A pokud vám se toto video bude líbit, tak dejte like. A kdo mě neodbírá, tak koment. A jdu na to. Jednou byl takhle mašinka Tom. Jezdila si po kolejích a byla smutná. Protože neměla kamaráda. A najednou viděla, jak tady za ní jede lokomotiva. A teď se obrátil. Ahoj, lokomotivo. Jak se máš? Zmiz ty, hnusnej Tome. Když narazila do něj a odbočila na druhou stranu. Tom byl tuze zklamaný. Odjel do svého baráku. Další den to bylo tak. Vyjel na trať a viděl lokomotivu, jak projíždí taky. Lokomotivo, nechceš se se mnou kamarádit? Běž pryč, ty malej smrade. A odjela a Tom uplakaný. Co to je? Nikdo se se mnou nechce kamarádit. Jsem asi tak hnusnej. Odjel do svého baráčku. Další den na to přijela k němu lokomotiva. Ahoj, lokomotivo. Ahoj, lokomotivo, co chceš? Promiň mi to, že jsem byla na tebe tak hnusná. Nechci se se mnou kamarádit. Ano, to jediný, co jsem chtěl. Tak se skamarádili a už celou dobu jezdili za sebou nebo spolu na kolejích. Tak, tohle byla taková krátká jako pohádka o mašince Tomovi. Jestli se vám to líbilo, tak dejte like, jak jsem říkal na začátku. A já se s váma loučím.